Čau lidi! Dnes si ukážeme, jak obecnou rovnici paraboly, která nám toho moc neřekne, převést do vrcholového tvaru, ze kterého jsme tu parabolu už schopni celkem snadno zakreslit. Jdeme na to! Z předešlých videí o kuželosečkách už víme, že rovnice kuželosečky může být buď v hezkém tvaru, ve kterém hnedka vidím některé důležité vlastnosti, jako třeba souhření se středu nebo délky hlavních poloos, ale tato rovnice může mít i svoji roznásobenou podobu, tady tuhletu obecnou rovnici, ze které nevyčteme vůbec nic. A my potřebujeme převést tuhletu rovnici do vrcholového tvaru, což je ten tvar u paraboly, ze kterého jsme schopni určit souhranice vrcholu. To, že se jedná o parabolu, poznám z toho, že z té dvojice y a x tu pouze jedno z nich má druhou mocninu, tady to x, a to už mi stačí. Podle toho už poznám, že se jedná o parabolu. A teďka, když to x je teda na druhou, tak vrcholový tvar, do kterého se to budu snažit převést, bude mít tuhletu podobu. X minus souřadnice vrcholu, to celé na druhou, se rovná 2p krát y minus y souřadnice vrcholu. Jak to udělám? Já potřebuji tenhle tvar doplnit na čtverec tak, abych mohl vlastně uzavřít ty členy do závorky na druhou. Takže to, co by bylo dobrým startem, je vytknutí si toho, co stojí před x na druhou, což je minus 1. Dělám to proto, protože když je vlastně před tím xkem jednička, tak je to jednodušší na to následné řešení. OK, takže když tady vidím minusko, tak vlastně doplňuji na vzorec a na druhou minus 2ab plus b na druhou. Je jasné, že ačko je xko, a pokud je teda ačko xko, tak co musím dosadit za bčko, abych tady dostal 4x? No bčko by mělo být 2. Pokud je bčko 2, tak na úplný čtverec, vlastně ten vzorec roznásobený, tady potřebuju b na druhou, což je 4. Teď jsem to přidal 4. Jen tak úplně zbůh darma, což musím nějak kompenzovat. Nemůžu si přičítat čísla jen tak. Bacha ale na to, že já jsem tady nepřidal plus 4, kvůli tomuto mínusku, kterým, kdybych roznásobil celou tu závorku, jsem vlastně přidal minus 4. Minus krát plus 4 je minus 4. Takže pokud jsem tady odečetl minus 4, tak tu zase plus 4 musím přidat. Teďka můžeme dál. Pokud chci ten vrcholový tvar, tak já vlastně čísla a y přehodím na druhou stranu, takže tady bude minus 4 minus 2y, tady zbyde minus, tady tahle ta závorka, kterou už můžu uzavřít vlastně do podoby a minus b to celé na druhou. Takže x minus 2 to celé na druhou. No, co bych ještě potřeboval? Ten vrcholový tvar má tady v té závorce pouze jedno y a ne minus 2, takže já bych rád vytknul z tohohle tvaru minus 2. Když to udělám, tak dostanu vlastně y plus 2. Když to roznásobím, tak dostanu zase minus 2y minus 4, takže to sedí. No a teďka na obou dvou stranách rovnice jsou minusy, takže celou rovnici přenásobím minus 1 a dostanu tvar x minus 2, to celé na druhou, rovná se 2 krát y plus 2. Z tohohle jsem hnedka schopný vidět souřadnice vrcholu. Vrchol má xovou souřadnici 2 a y je vlastně minus 2. 2p je 2, takže hodnota parametru té paraboly je 1. Podíváme se, jak ji zakreslit do grafu a naše parabola bude mít tady tuto podobu. Tato parabola je symetrická kolem osy, která je rovnoběžná s osou y, protože tady to y je na prvou. Vždycky ta závorka, která je na prvou, tak kolem toho směru je ta parabola symetrická. Vidíme, že vrchol je tam, kde jsme ho očekávali, 2 a minus 2. A teďka si pojďme ještě zaznačit ohnisko a řídící přímku. Pokud je parametr 1, tak víme, že ten parametr je vzdálenost toho ohniska a řídící přímky. Tím pádem vrchol je mezi něma, takže od vrcholu k řídící přímce to bude 1/2. K ohnisku to samé. Takže pokud tady tohleto je minus jednička, tak tady máme o polovinu méně, takže ohnisko bude zde a bude mít souřadnice na xu 2 a na y minus 3 poloviny. Řídící přímka bude mít tedy y souřadnici o jednu polovinu nižší než ten vrchol, takže ta bude vypadat zhruba takto a bude mít rovnici y rovná se minus 5 polovin. Tohle byla parabola, která je ta klasická, ta, která je de facto funkcí. A zkusíme si ještě ukázat parabolu, která je naléžatou, která je vlastně symetrická kolem osy rovnoběžná s osou x. Budeme převádět parabolu, která má rovnici 2y na druhou minus 16y plus 4x rovná se 2. Opět to, že se jedná o parabolu, jsem poznal podle toho, že jedno z těch xy má druhou mocninu, ale pouze jedno. To, že to druhou mocninu má y, už je pro mě signál, že to bude parabola symetrická kolem osy x, protože to x je tady pouze na prvou. Vrcholový tvar, na který to budeme převádět, má tuto podobu a to 2p tentokrát stojí na straně xové, protože ono stojí vždycky u té závorky, které je na prvou. Potřebuji doplnit tady tenhle ten člen na čtverec, abych ho mohl uzavřít do této závorky. Opět začnu tím, že si vytknu číslo, které stojí u y na druhou ze všech y. Takže dvakrát závorka y na druhou minus 8y. A ten vzorec, na který doplňuji, je a na druhou minus 2ab plus b na druhou. Ačko je evidentně y. A pokud je ačko y, tak co potřebuji mít tady za bčko, abych to měl 8y? No 2×y potřebuji ještě vynásobit 4. 2×4 je 8. Tím pádem tady potřebuji doplnit 4 na druhou, což je 16. Já jsem tu přidal 16, ale bacha na to, je tady ještě dvojka, která de facto roznásobuje všechny ty členy v té závorce, takže já jsem ve skutečnosti přidal 2×16, tedy 32, a potřebuji těch 32 i odečíst. OK, opíšu všechno zbylé. No a teďka převádím do tohohle tvaru. Závorky s y můžu stáhnout do té závorky podle vztahu a minus b to celé na druhou, takže y minus 4 to celé na druhou. Když převedu všechno zbývající na druhou stranu, tak tady máme minus 4x, no a 2 plus 32 je 34. Ten vrcholový tvar po mě ještě dále požaduje, abych vlastně vytkl všechno z toho x, aby v té závorce bylo pouze jedno x. Takže já vytknu minus 4. No a tady mi zbyde minus 34 čtvrtin, což je takové neúplně povedené číslo, ale můžu ho pokrátit aspoň dvojkou a 34 děleno 2 je 17. Takže já z toho můžu udělat 17 polovin. Co ještě můžu, respektive musím udělat, je, že vydělím celou rovnici dvojkou, protože když se podívám na ten vrcholový tvar, tak tady žádné číslo není. Jo, tady ta dvojka mi vysloveně vadí. Takže když celou rovnici vydělím dvojkou, tak dostanu tady tento tvar. Z něj už můžu vyčíst některé informace, jako například souřadnice vrcholu. Vrchol má určitě souřadnici 17 polovin a 4. A protože je tady minus, tak ta parabola bude otočená jakoby takhle doleva. Když se podíváme na přesný graf, tak ta naše parabola bude vypadat takhle. A můžeme se vážně přesvědčit, že ten vrchol, který je zde, má souřadnice 4 a ta xová odpovídá 17 polovinám. Protože zase ten parametr je skrytý v tomto čísle. Jo, 2p rovná se 2. Parametr je 1, což je vzdálenost řídící přímky a ohniska, tak vlastně vzdálenost ohniska od toho vrcholu bude 1 polovina. Takže ohnisko bude tady o 1 polovinu jakoby doleva, takže ohnisko bude mít vlastně 16 polovin, což je 8. A řídící přímka bude teďka rovnoběžná s osou y. Takže ta bude procházet 9. A její rovnice tím pádem bude x rovná se 9. Díky moc za dokoukání videa až sem. Pokud se ti video líbilo, můžeš mu dát like. A pokud si potřebuješ příklady z analytické geometrie propočítat ještě více, tak mám pro tebe sbírku řešených příkladů. Je v ní opravdu hodně úloh na kuželosečky, roviny, přímky, jejich vzájemnou polohu, vektorové násobení, prostě všechno, co člověk na střední i vysoké škole potřebuje v analytické geometrii. Měj se!